Čau, tady je Paflek a já tě vítám u nejnovějšího videa na kanále Hypebeast Guru. Dneska je to, dá se říct, takový jubilejní video, protože jsme dosáhli 10 000 odběratelů, za což vám patří ohromný dík a za co vám patří taky slíbená giveaway. O co bude, to se dozvíš už za chvilku. Dneska se dozvíš, o čem bude giveaway za 10 000 odběrů, dozvíš se nějaký stručný, prostě historický info za naší rok a půl existence tady na YouTube, co se stalo, jaký videa byly nejúspěšnější, jaký videa byly nejméně úspěšný, ale myslím, že to je dost zajímavý, pokud třeba nasleduješ teprve chviličku. No a aby jsem nezapomněl, máme ještě jedno překvapení, který se chystá na Black Friday. Nebudu předbíhat, tohle všechno se dozvíš, takže to sleduj. Pokud nám chceš pomoct od těch 10K se dostat na 20K a potom na 100K. Tak to nebo vtipně, nevadí. Hoď tam odběr, hoď tam like a komentář. Let's go. Takže giveaway 10 000 sledujících. Podrobné informace máš na našem Instagramu a hned tady pod videem máš link, takže tam klikni a tam zjistíš všechny podmínky, co udělat. Každopádně, vezmeme si to od té nejhlavnější ceny. První cena z té giveaway je Hypelev, který si můžeš pamatovat z našeho videa, kde jsme nechali levitovat Hermelín vajíčka, Jordan 1, Balenciaga, Off-White, všechno možné. A na to video se určitě mrkni, vidíš ho tady za mnou, odkaz máš taky i pod videem, takže tenhle ten Hypelev v hodnotě kolik? 7000, 8000 korun? Nějak tak. Pokud přežije tohle natáčení, tak je tvůj. První cena giveaway za 10 000 odběratelů. A potom máme druhou a třetí cenu. Ty jsou cenově trošku níž. Druhá cena je merch Hypebeast Guru. Velikost barva dle výběru. Balím cigára, jejich merch. To je místo třetí. Po skončení premiéry videa už tam bude dle odkaz. I v komentáři bude připomněný odkaz na tuhle Instagram giveaway. A pojďme na to, pojďme se podívat na tuhle tu rekapitulaci 1,5 roku existence video kanálu, YouTube kanálu Hypebeast Guru. Ale ještě jedna věc, než se na to vrhneme. Fear of God Essentials, drop, který byl exkluzivní pouze pro sence v Kanadě. Hoodies, turtleneck, sweater, long sleeves, tohle všechno a mnohem víc už tenhle pátek, což znamená Black Friday, dropne na Hypebeast Guru Market e-shopu. Ano, slyšel jsi správně, konečně jsme zřídili e-shop, takže nemusíš psát DM, pokud máš něco zájem. V pátek spouštíme e-shop a bude tam speciální promokód, který ti řeknu právě teď na Black Friday. Ten promokód nebude nikde napsaný, takže jenom za tvoji věrnost, že sleduješ tyhle videa, dostaneš extra slevu. A ten promokód je naprosto jednoduchý. Welcome 10. Takže tady ho máš, ten ti dá 10% slevu na všechno a to ti chci říct, že už takhle tam budou Black Friday speciální ceny, který budou platit jenom na ten víkend. Od pondělí budou se vyšší, ale ty, protože se dostal video, vyžadáš Welcome 10 a máš to ještě o 10% nižší. Teďka se dostáváme na tuhle tu lekci. Nápad pro založení Hypebeast Guru jako videokanálu se zrodil přesně ten rok a půl zpátky, kdy už jsem vlastně vedl Instagram shop Hypebeast Guru Market, tenkrát to byl Hypebeast Guru. A bylo to přesně taková ta doba, kdy ten rýsel se začal jakože být hodně populární, to znamená, že každý druhý vlastně rýseloval a tak. A já jsem si říkal, co udělat, aby to nebyl jenom obyčejný resell shop, aby to mělo nějakou přidanou hodnotu, aby to bylo něco víc. No a tím, že jsem do toho ještě dělal vlastně DJ, dělal jsem různý afterparty pro různý rapery, cestoval jsem, tak jsem si říkal, že mám docela jakoby zajímavý content, plus k tomu ten resell a hype věci, které bych mohl nabídnout. No a všechno to startovalo tím, že jsme udělali vlastně takovou jakože giveaway. Dělali jsme jako, že hledáme popelku nebo sněhorku prostě na Instagramu, protože jsme měli konversky a velikosti 53 a hledali jsme člověka, který má velikost nohy 53. A pak jsme našli týpka basketáka Matěje, shoutout Matěj, kterýmu jsme ty boty předali, ale aby jsme udělali trochu twist, tak jsme úplně s ním šli do Footlockeru, zeptali se, jestli mají boty pro ně velikosti 53 a největší Footlocker v centrální Evropě na Václaváku. On nedokázal obout a my jo. Takže tohle je vlastně úplně první video, který je nevím, má asi minutu a půl a nahráli jsme ho právě v květnu roce 2019 a tím začala Hypebeast Guru kanál. 49 a půlky největší, co se jednou z kategorií, kterou děláme, je legitček. Legitček videa děláme proto, že nechceme, aby se lidi napálili a dali někomu prostě velký peníze za něco, co vlastně není nic, co je padělek prostě. Nejpopulárnější z této kategorie
je ledíček na žlutý Off-White Industrial Belt, který jsme točili ve Svatoborecích mistřín, takže shoutout Svatoborecí mistří gang. Tady jsme se dozvěděli, že to bude asi fake, protože tady má čínské věci. Teď připravujeme další nový videa na ledíček, budeme ledit čekovat Travis Scott McDonald's T a budeme ledit čekovat CDG Play triko. Takže určitě tuto kategorii nevinech. Další kategorie, kterou na Hypebeastgru máme, je unboxing. Ten spočívá v tom, že ti představíme nějakou novou siluetu, nějaký bot, nebo klidně jakože i starou, nebo prostě legendární. Uděláme unboxing, uděláme review, uděláme on-feed look a tak podobně. A to nejúspěšnější z těch, který jsme vydali, je test Balenciaga Triple S Speed a Track, kde jsme vlastně dávali nějakou menší historii a review jednotlivých těchto bot. Teďka nejdřívější unboxing, který chystáme, a bude právě na Chuck Taylor 70, kolaborace s Braindead. Libový kousek, takže určitě ho čekuju, myslím, že někdy pondělí vyjde, takže nenech se to ujít. No a další kategorie, kterou najdeš na Hypebeastgru kanálu, jsou pranky. A ten nejúspěšnější prank, ukazovali jsme lidem, jízdička 350. Každá z nich byla originál a my jsme se prostě ptali lidí, která z nich je fake a strašně moc lidí se napálilo, takže určitě to mrkně docela vtipný videjko. No, jako když vidím většinou na Instagramu ložiček. Tady ta vůně je lepší než tady, jako jiná než od tady těch, je to jako, ne takhle, sorry, tak tyhle jsou, tak tady ty bych nebudem, ty. Protože tady ty jsou, tady to je něco jiného než tohle a tady to má podle mě spíš to, to mají spíš jízička takovýto než tohle. No a předposlední kategorie, kterou najdeš na Hypebeastgru kanále, jsou vlogy. Rád cestuju, často cestuju. Když to jde, teď to moc nejde, ale každopádně na svém loňském tripu po Americe jsme se Sárou pro vás natočili vlog z místa, kde zemřel emo rapper Lil Peep. Takže to je nejúspěšnější ze všech vlogů, který máme, takže na to taky určitě běžme mrknout. The Rock, Tucson. A tady, kde teďka jsme zaparkovali, přesně někde tady, a vlastně parkoval ten tourbus. Ve videu uvidíš fotky vlastně ze scény, kde tohle to bylo celý zadělaný policejní páskou. Asi ta nejpopulárnější kategorie, co vás všechny baví, rozhovory. Na rozhovory jsme měli plno lidí, měli jsme tam Osama Verse a týpka z Toronto z Kanady. Měli jsme tam nějaký lidi, kteří se nám úplně nelíbili, třeba jako Adam Kajomi. Ale ten úplně nejpopulárnější ze všech rozhovorů, který má asi 80 000 views právě teď, je rozhovor s Benem Cristoval, který nám dokonce ukázal i svůj šatník, byl jsme u něj doma. Super rozhovor, pokud jsi ještě neviděl, určitě mrkni. Se někomu něco dokazovat jenom proto, abyste mu to dokázali. Když už něco jakoby si kupuješ a dáváš za to ty peníze, tak to dělej proto, že ti to baví, že ti to líbí a ne kvůli ostatním lidem. Páče, můžeš mít pravpič. Na kategorii interviews, na co se můžeš těšit, ale řekl bych, že tenhle týden nebo příští vyjde nějaká malá ochutnávka s klukama z Pimps. Takže pokud máš rád Alberta a Charlieho, tak se určitě těš, protože to bude další z této kategorie. Víc prozrazovat nebudu. A co bych řekl za mě, těch videí jsme natočili strašně moc, některý jsou srandy, některý jsme strávili na nich fakt hodně času a některý nás prostě jenom jako zajímají. Ale já ti dám ze svého subjektivního pohledu, jakožto, že jsem autor většiny těch videí, který videa jsou za mě top 3. A myslím si, že jsou jako nejvíc underrated. A pro mě to je narozeninová oslava 23. narozek od Lil Zena, kam jsem byl pozvaný. Myslím si, že samozřejmě to video je v angličtině, ale jsou tam české titulky. Takže i když neumíš třeba perfektně anglicky, tak tomu porozumíš. Myslím si, že to je content, který na českém YouTube neuvidíš. A je tam s ním i menší rozhovor. Takže na rozky Zena, to je za mě nejvíc jako nedoceněný video. Yo, check Prague, we love you, we coming back. Go run up Midnight in Prague, we got a song. Zenergy for life, Zenergy Prague. Alright, first thank you. Hey, nice meeting you. Of course. A potom další nedoceněný video pro mě je vlog z pěstírny marihuany v Kalifornii. Mám kamaráda, který vlastní velkou pěstírnu, prostě skleníky, hektary skleníků. On mi vlastně dovolil, aby jsme tam natočili vlog. Já jsem se zeptal taky na proces vlastně, jak tam všechno funguje. Takže myslím, že určitě je hodně zajímavý video. A mrkni na ně taky. About four days production for us. Three days production. All of this? Yeah. Some over here, I think we already sold some. Za mě jako poslední asi nedoceněný
je vlog ze Slab City, města squatterů, kousek od San Diego v Kalifornii. To je prostě magický místo, myslím, že se zaslouží víc než 2000 views. And I saw a lot of was there a lot of fires here? Did I see a bunch of like burned down trailers? Or? Yeah, it's mostly really? Accidental. Yeah, most of it's neglect. Some of it's malicious, but okay. Okay, takže tohle to je, dá se říct, tak konec tohohle jubilejního videa Hypebeast Guru, kde jsem vám ukázal vlastně, jak to všechno začalo a kam to spěje teď. Každopádně ještě jednou připomenu, giveaway za 10 000 odběratelů, velký na Instagram Hypebeast Guru. Tam se dozvíš, co dělat pro to, aby si vyhrál tady tuto věcičku. A nezapomeň na to, tenhle pátek, Fear of God, Essentials Drop a plno dalších věcí, Black Friday na Hypebeast Guru Marketu. Ta doména bude naprosto jednoduchá. Hypebeast.guru. Ano, přesně tak, není to .cz.com, Hypebeast.guru. A máš tam exkluzivní promokód jenom pro ty, co koukají na video. Welcome10, 10% off úplně na všechno na shopu. No a vzhledem k tomu, že po rok a půl existence máme 10 000 odběratelů, už jsem to opakoval 1000krát, tak mě strašně moc zajímá, co byste na tomhle kanálu chtěli vidět víc. Já jsem na těch 5 hlavních kategorií, legit checky, unboxing, pranky, rozhovory a vlogy. Klidně napiš, která si kategorii tě nejvíc baví, anebo co by si v té jaký kategorii chtěl vidět, koho si pozvat na rozhovor, odkud udělat vlog, čeho udělat unboxing. Každopádně díky za všechen support, shoutout všem lidem, kteří za tu dobu se se mnou na to podíleli. Největší shoutout patří Sára Stolařová, která mi tu většinu videí točí, některých i účinkuje, takže díky moc taky Converse, který nám posílají boty na unboxing a na checky, prostě na reviews. Velký shoutout Converse.cz.sk. Ale ten největší shoutout patří vám všem, kteří to sledujou, protože kdyby to někdo nesledoval, tak by neměl cenu tyhle ty videa dělat. Takže ještě jednou díky, snad jste si užili tenhle ohlédnutí za tvorbou a uvidíme se už v pátek na u dalšího videa a hlavně na otevření e-shopu Hypebeast Guru Market. Moje jméno je Paflik a já vás všechny zdravím. Čau!